Dodnes nejdelší železniční most ve střední Evropě je současně jedním z nejstarších železničních mostů v Čechách vůbec. Dnes zvaný Negrelliho viadukt je totiž součástí první státní železniční dráhy Olomouc Praha Děčín. A to je celkově asi pátá zřízená železnice v zemi. Jeho vznik se datuje do roku 1850 a to neznamená nic jiného, než že je to po Karlově mostě druhý nejstarší dochovaný most přes Vltavu v Praze. A dochovaným neříkám jen tak. V rámci jeho největší rekonstrukce v historii mezi lety 2017 a 2020 dostal most zcela novou technickou i estetickou úroveň. Stavba za více než miliardu korun zrenovovala, co bylo možné, co nebylo možné, zreplikovala a další prvky doplnila podle dobových dokumentů. Dalo by se tedy říci, že ho dnes vidíme v historičtější podobě než na začátku tisíciletí. Typickým příkladem je zábradlí, které je podle dobových fotografií kovové. Ač bylo v moderní době z části nahrazeno zítkou, dnes po rekonstrukci je opět kovové v celé délce. Nebo trolejové stožáry. Ty samozřejmě nebyly původní součástí projektu parní železnice, ale potom při elektrizaci byly různě nešetrně přilepeny na zdech, ovšem v nové verzi mostu jsou stylově černé jako zábradlí a efektně nikde nepřekáží. I když nehledejme žádnou přísnou pravidelnost, to na zdejších nepravidelných obloucích snad ani není možné. Krásnou černou barvu, která kontrastuje s kameny původního viaduktu, využili konstruktéři i pro příhradové mosty, které si desítky let po otevření vynutil městský silniční provoz. Na jiných místech ale stále od počátku drží oblouky různých tvarů a různých účelů, ať už Vltavě, silnici, tramvaji, chodcům, parkovišti, kavárně, knihovně, ubytování pro bezdomovce, dílnám, hřišti. Takové všechny nápady se alespoň objevují pro budoucí využití mostních oblouků, až celková rekonstrukce skončí. Samotný povrch mostu nabízí opravdu rozmanitý výhled. Severní průmyslovou silnici, Vltavu, největší pražský ostrov Štvanice, včetně parku, nepoužívaného tenisového stadionu a skateparku, poté další Vltavu, včetně vytížené plavební komory a vodního slalomu, dále karlínské moderní kancelářské budovy, starší činžovní domy nebo velkolepé karlínské kasárny a nakonec autobusový terminál Florence. Akorát, že si tento výhled můžeme vychutnat pouze z okna vlaku. Žádný jiný přístup na most v běžném provozu není a ani by být nemohl, zejména s ohledem na šířku mostu, která je těžce pod normou běžné dvojkolejné tratě. Hlavně kvůli bočnímu prostoru pro údržbáře, který zde prakticky vůbec není. Na druhou stranu by pro zbylou dopravu tato trasa ani nebyla potřeba. Spíše naopak, díky své nížce dnes most tvoří poměrně významnou městskou bariéru. Jediné místo, kde by se snad pěší průchod hodil, je Štvanice. Ale to brzy vyřeší nová lávka na východní straně ostrova. Dvě hlavní vstupní brány na most tedy tvoří na severu nádraží Bubny a na jihu nádraží Masarykovo. V této trase jezdí všechny osobní vlaky a dříve také mnoho nákladních vlaků ještě za existenci dílen v Bubnech nebo nákladového terminálu u Florence. Samostatnou kapitolou je pak trasa na východ, takzvaný karlínský spojovací viadukt. Ten je lehce mladší než zbylé části Negrelliho viaduktu a technologicky odlišný, spíše cihlový než kamenný. Původně sloužil pro spojení severu s východem bez potřeby zdržovat se na Masarykové nádraží. Ale když tento smysl pominul se zřízením holešovické spojky, zůstala karlínská spojka poměrně bez využití. Dnes je tedy oslabena ze dvou kolejí na jednu a několikrát za den se tu objeví nákladní vlaky z Malešic, které si díky tomu mohou odpustit křižování celého koridoru v Libni, kde stále chybí libenský přesmyk. Jinak ale karlínská spojka prošla stejnou rekonstrukcí a vizuálně ji od zbytku mostu prakticky nepoznáte. Estetické zábradlí po většinu délky, černé nenápadné trolejové stožáry, akorát toho prostoru je tu více díky absenci původní druhé koleje. Poslední dominantu Negrelliho viaduktu tvoří historické stavědlo v místě připojení karlínského spojovacího viaduktu na hlavní trať. Tento roztomilý domeček už výhybkáři neslouží, protože provoz na trati je řízen dálkově, takže zatím se prázdnotou. Původně se uvažovalo o jeho zbourání, ale nakonec ho Správa železnic zachovala a nyní by tam mohlo možná vzniknout muzeum. Ale netvrďte mi, že si tady nedokážete představit úplně luxusní železniční kavárničku, ještě s napojením ideálně na ten trojúhelníkový prostor dole, kde by vzniknul unikátní působivý park. Nebo tam můžeme samozřejmě hodit parkoviště, to je taky možnost. Toto všechno hostí více než kilometrová stavba uprostřed Prahy, zvaná Negrelliho viadukt. Druhý nejstarší vltavský most v Praze, nejdelší železniční most ve střední Evropě a unikátní bariéra mezi Novým městem a Karlínem. Krásný výhled, krásná architektura podpořená doplňky a vzhledem k vytížení vlaky i velice užitečná stavba. Jedinou nevýhodou je, že se jedná o železniční koridor, tudíž návštěvu vám doporučím pouze pohledem z vlaku. A to na 65%.